se týká zákona o pobytu cizinců, tam naše stanovisko bude odvislé zejména na tom, jak dopadne hlasování o jednotlivých pozměňovacích návrzích. My jsme zaznamenali, že ani koalice není příliš jednotná při hlasování o těchto pozměňovacích návrzích. Myslím, že ten zákon o pobytu cizinců má jak světlé momenty, tak například snahu o to, aby konečně ti, kteří přicházejí do České republiky za prací a jsou zde ponecháni osudu právě těmi, kteří na nich vydělávají, ti, kteří je sem přivezou, nalákají, tak aby právě tito zprostředkovatele nesli větší odpovědnost. Má samozřejmě i své stinné stránky tento návrh zákona, protože podle našeho názoru příliš devastuje cizineckou policii, devastuje její činnost a my se domníváme, že takovéto zásahy by do budoucna se mohly České republice v rámci jejího boje proti imigraci ilegální skutečně nevyplatit a takové návrhy, které tam nyní jsou, které de facto posvěcují to, co chce spustit a spouští pan ministr Jon od 1.1., tedy postupný odchod policistů, buď to na ministerstvo vnitra, anebo do jednotlivých krajů, tak aby se věnovali nejen speciálně této problematice cizinecké policie, ale aby nahradili chybějící pořádkové a dopravní policisty. Podle našeho názoru není krok správným směrem a i na základě toho tedy budeme zvažovat, zda naše závěrečné hlasování podpoří nebo nepodpoří tento vládní návrh. Já jsem v tuto chvíli spíše skeptický, ale to neznamená, že nebudeme hlasovat pro jednotlivé pozměňovací návrhy, ať už předkládané našimi nebo koaličními poslanci.